Takže dobrý den, pane Babiš, jmenuji se Tomáš a chtěl jsem vám říct, že volím ANO už třetím rokem, volit ho budu čtvrtý rok, pátý rok, protože si myslím, že pro Česko ANO udělalo víc než ODS nebo ČSSD, který vlastně to tady 20 let rozkrádali, střídali se u moci a teď se snaží to vlastně všechno hodit na vás. A nechápu, jak lidi mohli zvolit znova ODS, asi to bude tím, že se schovali za koalici. Jinak jsem se chtěl zeptat, proč jsou lidi tak hloupí a nenechávají se očkovat. Já jsem očkovaný a nevypadám na to, že bych zítra měl umřít. A očkovali jsme se proti, dejme tomu, tetanu, chřipce, jiným věcem. A teď děláme caviky, když se máme nechat očkovat proti covidu. Takže já vás zdravím. No, já vás zdravím, Tomáši. Díky moc za podporu. Máte pravdu, ale samozřejmě bylo jich strašně moc proti nám. Ten polistopadový kartel. 5 na 1. Ty média k tomu. Česká televize, ty vybrané pořady, ty masáže od roku 2016, ty opakované lži. A další různé média, různých privatizátorů, nechci ani říkat jeho jméno, toho podvodníka. A ty komentátoři, kteří stále opakují různé lži. Ano, my jsme pro lidi byli strašně moc. A já o tom i mluvím teď, jak jsme na tom. Jsme na tom skvěle. Podívejte se na dnešní Čau lidi. Dneska 12. prosince, neděle. Ano, udělali jsme strašně moc. Ale zkrátka to se nenosí, pozitivní informace, takže nemáme se za co stydět. No a ty, co přicházejí, samozřejmě jde jenom o koryta, o nic jiného. I ty piráti, kteří se tvářili, že nejsou ta polistopadová, která byla ve vládě, tak jenom o koryta jde, o nic jiného. Takže jednoznačně se odhalili teďka, no a ty ostatní, co jsou tam, tak ty, tam, ty to mají jako tradici, polistopadový kartel. No. A ohledně očkování, díky moc za váš názor. Já to samozřejmě stále opakuju, že je to nejdůležitější. Ano, jako děti jsme se museli očkovat tou 6. vakcínou a další věci, co jste vzpomínal. Takže si to vážím, toho vašeho příspěvku a uvidíme, co se stane příští týden. Jestli pan prezident se domluví s panem premiérem Fialou. No a je jasné, že to, co všechno slibovali, byly jenom prázdné lži. A ani v této chvíli nejsou schopni říct, jestli budou chtít očkovat nebo nebudou chtít. Jurečka dokonce mluví o znásilňování, no absurdní divadlo. Jo, takže pětislepenec, ano, porazili Babiše, 5 na 1. No, ale ten jejich program, jako vůbec tomu nikdo nerozumí, jaký mají. A samozřejmě není pravda, co se říkali, a to se ukáže v nejbližší době. Takže držím vám palce, hezké Vánoce, bohatého Ježíška celé rodině. Rodině, mějte se hezky.